to je vlastně zase písnička, která byla v seriálu Už po uši. Tam jsem taky dělala muziku. A tahle ta věc, kterou teď jako zahraju, zaspívám, tak se tam objevuje jenom jakože s pianem, s čelem, v instrumentální podobě, ale já jich ráda hraju na recitálech, takže jsem k ní napsala takový text. Si hladná, i přesto cítím.